Takže čau, já jsem u dalšího videa, dneska to je komentovaná Miany s Radkem. Ahoj. S Žolíčkem. S Milíčkem. Sus. A ještě tady je Lopok, ale ten je mutlej. Rip. Ja. Daj ti niekto heals dobrý. Aký vážný začiatok je taký. Ať je to video slušné, jo, hoši, mě to nechce vypípávat. Dobre, kurva. Nemusíš. Berme si všichni smaltra. A toho střihneš, ne? Co? Ten začátek. Potom. To jsem už stopil, to na začátku, jak jsi tam mluvil blbosti. Já jsem nemluvil nic. Ne, John Cena, ta. To není mluvení. To není mluvený. Tohle asi taky fakt vystřihnu, to by bylo moc autistický. No, A to je dobře. tak musíme mať nejaké autistické chvíle, ne? Hej, ty to bereš moc vážně. S Milíčkem to budou skoro všechny, že Milíčku? Hlavně Trouble in Manville. A to bylo hrozné. A to jsem mal vydať, hej. A smazal ti to brácha. Aká škoda. Aká škoda. A to bylo hrozné. Tam bolo toľko nádej, hej, verím tomu, že tam bolo toľko nadávok. Nie, tam bolo iba. Celé video toto. Tak jo. Posky. Čiže někdo goldy? Zoli. Prej Rádko bude. Tvoja mama. On se dobrovolně přihlásil. Nebude. Presne Rádko. Ja to A vůbec, neviem. když to nenatěží, tak ho neskopem po škole. Presne, ja aspoň zajtra nemám školu. Já jo. Tak jo. Já jsem nebyl 3 týdny předtím ve škole. Ty rebel, vole. Já Ja 2. 2. Hej, je u nás Redko. On je za. 2. No. Je. Aha, pojďte ho zabít. Líčko, vidíš. Musíš dať ma proste autoklik. A to my Takže ryb nemáme. moje levely a iron. Sorry, double click. To je iba ja používam. Kapa. Nie, to musíš ho ako ovčok. Triple click. Ne, já nepoužívám triple click. No, Jasné, že nie. My ti slyš a veríme. nemáš. Každý den, ovčák zapne triple click. Každý den. Bože, vy jste trpěti. A my tě máme radi. To bude najlepšie komentované video. Asi tak. Prvé a posledné. Co dostanem do trendu. To teda. Ne, já jsem už to šel taky kliknul. S tím, že se kvůli vám směju furt. To můžete vidět. Máš taký hafany. Hafany. Hafany sú. Počkaj. Hafany. Takto to musí byť. Máte načatované věci, holky? Funky. Bože, vy jste fakt. Já ne, protože těžím ty irony po druhé už. Haha, čauky mňauky, moje jméno je Radko. Exploited. Radex IT, nebo jak. Moje jméno je Radko bez podržítka. Hadou Rádko. Hej. Shadow. Hej, my jsme tieně. Jo, existuje. Dej si to na meč, Radko. Hej, dobré. Ale ja tu hľadám ďalšiu šert mezi dvojku. Já si to taky dám na meč. Že si tieň? Já těž. Lovely. Si vypne na Minecrafte tieň a neuvidím ťa. Sharpness 1, Fire 1, wow. Wow, that's pretty good. Ne, Radko, neříkej to. To jsem neví, jak jsi to předtím říkal celou dobu. Wow, that's pretty good. Bože. To bolo pekné, počkaj. Som talentovaný. Ale jak na co? Na co je? Už máte věci? Dobre, Načatované? sharpness 3. Oší. Já. Na koho jdeme? Na to levá, na doprava na Blučka, nebo jdeme na Redka? Rádko. Rádko. Necucej si prst. Pojďte doleva na Redka. Počkaj, berem to. Počkej, já těžím jídlo. Počkaj, ja berem. Čakaj, ne. Protože máme rádi. Kde je to Sharpness 2?
Nevím. Vyvolávací teda Jo, já 200 chci Sharpness solid. 2. Já jsem nic nepočul, takže nikto. Okay. Když tak už jsme u Souradka, jo. Ano, jsou to Radka. Slečna, paní. Radko, víš, oni ty Redka z The Highest Basky. Ty. Freestyle cvičím, Microgang. Ne, To poznáte já Microgang? stopem. Kurva. Poznáš Microgang takto? Solice, kde ti prosím, záda? prosím, ne. Dal, čekaj, on už se zdrhnul. Poznáte takto Microgang? Ne. My skoro poznáme těba, Rádko. Tu máš gang z družiny Radko? Radko, dej mi zada! Radko, Je někdo. to, Umri! to není z jeho, to není z jeho družiny, to je rovno z jeho triedy. Miličku, co měl ten týpek za meč, já to chci. Fire 1. A počkaj, Radko, a vy ještě do toho aj repujete? To... V klidu, Radko, to video má být slušné. Tak iba píp, však. To bude půlka videa s váma. Hej, počúvaj, aspoň na jednom komentovanom videu by si mohol dať záležať. Tam budú aj pípačky, ne? Já jsem ještě netočil komentované video. Však No, ďakujem práve. tomu. Hej, počkat, u Redek jako nikdo není. No, já papám na blížko. On nechce bylo asi pojď. nezničíme. Jedno Radko běží k nám. Ne, nech si to užije. No, už je tu jeden. Jsem myslel, že to bude trošku víc zabavná hra, už je tu i druhej. Že to bude trošku víc zabavná hra. Pojď, jo! Hej, říkám, kdybychom hráli v Christmasku, tak tu bude víc lidí, totiž víc killů. Pojďte k modrým, já jdu k modrým. Radko, ty jsi mě nechal u těch hradek. Na čo? Guys, jdete k modrým? Ne. Jdeme k tobě domů. Nějaký typek si těží iron. A já My ne- mu ty my jeho nejsme plány guys. přeruším. Jsme velké holky, ne guys. Já zabili! Lol. Dajte mi věci. Mám všechno krom meče, to má Zolicek. Taky zebra. Dobre, mám tu. Zoliku, ty jsi vyžírka. Dík. Prosím, věci. Kamo týpek, co má nějaký meč, má hápko. Já chci jeho meč. Poď preč, poď preč. On jde ke žlutým, co máme. Máš žílera, Žolíku? Nemám, ja mám jumpera, klasický už. Budem aj dobrý. Prosím ten meč a věci. Meč, Dík. tak pojď k redkám. No Já jasně. tak blučkám. Vy mi to tréníte. Nechce se mi, pojď se, mě se to nechce tradovat. Já tradním mu to, a ti to vyhodím. Hej, pojďte k Počkej. blučkám. Rádko, kde si? Za chvilku jsem přidat. Jestli jdu enchantovat bronkou, pak půjdu k redkám. Hej, pojďte k těm modrým, tady jsou full iron. Ja mám 1,5 HP. Pojď, Zolik. Zolik, pojď. Ty teba to dobre buglo. Nevím. Aha, už běží. Když někdo na Skype. Ty jsi mi tam... Pípe. Rádko, tak ten ťa dobre vyžral. To čo bylo? Kličku, kam jsou vlučka doprava? Já nevím, ale tou sharp jedničkou je to moc nebolí. A víš, že to, že jste mi nevrátili meč, či krompač? Aha, Já nice, jsem mi ti- stýpka já- sharp 2. Nemám krompač. Taky ne. Jdeme na bose? Mám Možno ešte. A Možno tady padne doleva zase. nebo doprava? Tak se pozri, kde je díra. Jdeme Doprava. doma. Mezi tvojimi nohami. Ne, mezi tvýma. Počkej, kouknem se. Ja som doma. Tam, čo si ty zavrel, dvere alebo čo? Mamka prišla. Žolíku, ty jsi rozjebal ty stolík, ne? Sharp 2, Aha. fair 2. Já. Mně to... Počuj. Pojďte na toho bose. Bože, keď... Já mám lagy teraz. Miličku, ty cheatruješ? Ne, A to tam cheatruje, Rádko. ne, Tak žolík, ne? já. Ty jsi vole. Ja neviem, či treba ty idiot. Já jo, ale neumím aimit. Nemůže ani tak. Pojďte mi pomoct, tady jdou žlutí na mě, jak jsem u toho bose. Tak Vy mi nejdete toho bossa? vpravo. My Čekaj, já dick už is nejsem. big. My dick is very big. Ovecko, to je můj kill. Ne. Nahitni mi ho, Miličku. Poďte tam na tie jelka.
Ne, my jdem se Tak vejít jo, bose. ale já si beru věc, když ho Dobre, vidím. ja som do toho doma. Ne, ovčáku. Vidím, po tebe nejde. Však máš jumpra. Ale nemám cooldown. Dominik. Můžu XP? Jak jsem XP? Ne, já. Tak jdem, povedz. Ne, já jdu věc. Já vám Dobře. když tak dám. Radko. To padlo. Ne, plus. 7 Jo. minut. Ty jsou blbé. Hej, poďte na ty jelka. A Okej. já skočím na stĺp, tak nič. Pojďme, Kaktus, suka, kaktus. suka. Kaktus? Nějaký kaktus Jo, nedá. lopok je Si snad. dám, Krumpeč. Nedám. nedávam. 100, že jsi prostej. A nebude Musíte. ničit, nebo jo? Však jenom XP. No, však Pojďte jo. sem, pojďte sem. Na to, pojďte zabít toho kaktise. Mají vůbec nějakého toho full irona. Jo. No, jsem Radko, jim- utíkej. Mám stack goldu z něho. Tak s tím uteč a... Jdu do piči. Dobre, díky, ovčáku. Není záš. 31 levelov som mal, do prdele. A já jsem neslušný. Aby. Tak já taky rypnu. Hádko. To je ale škoda. Ježíš, vy jste A já jsem esky. zdrhl. Easy. Hej, ale prdel není zase ešte... Je Áno. Sharp 3, takže já si zase upgradím. Já mám taky 3 No hašta. tak to som ja mal tiež, ja som mal Sharp S3. Ale tu Já mám mám já v žolíku. Já mám šafne 4 far, jedna už. Když tak se četněte Já mám brko. Fire 2, Sharp 3, Fire 2. Já mám full pro 2 a moc A mi... No 50 dobre, jídla. no dobre, ide na mňa celá armáda. Oni idú Poďte na mňa, ale ide na znova mňa k těm celá žlutým. armáda. Pojďte tam znova. Mhm. Kde jsi Poďte mi žolíku? tam pomôcť, tak, dobre, Dobrý, dobre, otočíme. dobre. Jestli mají bombra, tak ryp. Hej, A jo, kamo, tam jsou, to aha, vyšel máš jeden a chvíličku. ne celá armáda. No išla po mne celá armáda. Hej, a jedlo mi nedáš, ovčaku? Ne, Dobre to jedlo. Dobre ťa to na, jedlo. miličku, žolíku. No. Rádko, dej mu to. Já jsem tam rozdával jídlo. Hej, Miličku, ty máš ale rozdávat jídlo, ne? dík. Potek je žlutým. Kde došla by podpora ešte? Miliku, Nemám lagy. hezký autoklik. Tak pojď hraješ na Wooden PC. Mhm. Tak aj ja mám niekedy lagy. Já ne. Já mám Vy to internet. dorobte na 200. Ale mám internetové. To ty Já dědické tež. internety. Oši, dobré, Hej, je tu zelený, je tu zelený. My jsme S nimi zelení. nejsme zelení. No. Aha. Aha, on mi šel záda. Aha, Zabijte ho, někdo to tam jste. ja som zasa umrel. Au. Je taky. Radko. Já jsem ich všetkých pozabíjal, jsem Radko, umarl dík v za tvoje portáli. botičky. Tak ale zdrhej miličku a dej mi moje věci. Čekaj, já jsem pryč. Já už jsem hau. A dáš mi moje věci? Sharpness 3, Fire 1, Dažko! Sharpness 4. Miličku, prosím, dej nám to. Bože, to všetko malo být moje. Miličku, Sharpness ale 3, full pro Shadow 2 jsem Beam. měl já, jo. Full pro 2 jsem měl já. Já full pro 2 nemám. Tak to zdal tomu Radkovi. Nemám iba projectily. Pojď. Já ti to dám v čeku. Bože, A já ti dám aj žolíkův meč, mu ho potom dát. Radko, Ne? jdi někam, ale moje šarpne 4 já chci. Lidu, nehatejte se. Dej mi tu šarp 4 žolíku, miličku. Já jsem mu házal. Nehazel, dal jsi mi šarp 3, já jsem měl šarp 4. Počkej, Radko měl Sharp 4. Nice. Ne, já Aha. jsem měl. Ja mám Ja, full ale nemám iron, Sharp tak vy dajte 4, ja mám prosím jen teba svoj ten Sharp meč. 3. Radko, dej mi tu šarp 4, já mám tu tvoji šarp 3. to moja byla šarpná čtvrka. No já jsem měl šarp 4 fire Ale já jsem mohla šarp 4 fire. Hej, tady má koženák Gepl. Hej, koženák s Geplem, ale s mečem. Nie, to není Au. kožeďák. A co to je? Ten Neptuno. Ale, aha, oni mají oba Gepl. Poď Miličku. Poď Miličku jedno. preč. Au, já Máš uřím. tak... No, tak no. Dobre, po hlabe, dobre, dobre. Kde jste? Hej, kamo, on měl ten jeho kamos. Radko, co zkoušáš? A dík za ty... Nie, on má gepl. To Blučko? Ne, asi Jo. ty vole, ja ho robím. Pojď, umri, pojď, dík. Dobre, zasa ja... Hej, počkej, ale on Chápeš má to, další že Gepl. Ja... furt... On má 3 geply, verím to. Aha, já jsem jich nepobral. To má, ne? No, tak som v prdeli zase. Mám 53 ironů, chceš? Aj si. Doufám, že mu dojde to Gapple. OK? Už asi ho nemá. Oni hrašujú, áno, nemajú. Nemá ho? Nemajú. Musíme být autistická crew zase.
Já ho zabijem. Nice. Aha, Pekne. no ale já umrem. Nevieš, čo sleduj. Pojď lopoku. Ne. Ne! Nie, umreme. On jde po mně blůčkom. Aha, ten Neptuno má môj meč. Má moje všetky veci. Já ti dám nějaké věci, žolíku. Poď rýchlo prejsť. No tak to je ko... Neješ. Uděláš to timelapse. Ne. Nevypípavaj to. A proč? To už nebude jedno. No, asi už jo. Hej kamo, nějaký Neptuno má tady 2 hápka, lo. On má moje věci, ty koko. Ten na střed. Kde je? On má 2 hápka, Radko. Já vím, ty jebo. Kde je ale ten koko? Veži kublu jebo. Já jsem ho minule takhle taky chaseoval a dohnal jsem ho. Lídek. Půjdem do jeho basky, Radko. Lebo! Pojď, ale dělej. Bežím. On půjde portálem, tak čekej tady, jo? Hej, čekám tady. A čum, ušel. Ahoj. Daj, Zrátko, SZ to je. Radko, on má někdo meč, au. Au. Máte aj moje věci. Jako Máš věci? Já mám Mám ještě vás. šarp 2 pro tebe, no. A mě šarp jedničku. Očaku, jedlo. Prosím. Ale já jsem nepobral ty všetky věci, já jsem zabral iba pár. Aha, já taky viděl chestplate a meč. Já jsem zabral iba šarpné strojku. Miličku, pěkné boty. Moje. Však je. Moje. Ty vole, Radko, nekřičte hroznou změnu. Vy kidy, ale to co moje. Ty prasa, alebo čo ty kokos? Kolik máš dia, ovčáku? On není prase, on je Nie, pes. on ma zabil, Neptu, aha, on má ACčko. Hej, kolik máš to, dia? Hodně moc, 10. Já taky 10. Miličku, nechceš ti dát místo toho psího nosu to, prase. Ach jo. Mám diamant. Mám další. Mám další. Radko, klidníme se, jo? Fakt Neptuno s ACčko. Vypájšiť. Radko, nechtěl bych se lagnout. Na papa. Já jsem ti vyšel Hej, ten sú diamant. Ironoch, Radko, Čo ti jebe, fakt? A nech si nejebe. Zuby máku, LOL! Miličku, někdo, Radko! Čauky, mňauky. Radko, máš hápko? No čo? Tak jsem ho zabil. Já počkám, až chci. Co Hej, máš? Radko, ty si fakt noob. Dík za, že si mi zobral ten več do pič. Na, žolíku. Ja chcem čespaté. Nesplaté. Ako sa voláš ty potrat? No takto. Zolíce. Já mám 27 dia navíc asi. Vy ty traduješ. Dík. Hoď. Ktorý mi píše. Hej, chce někdo dia? Mám 2... Já, jenom já. No, on má luk a žolík umírá. A chceš boty, dia? Ty tvoje? Nehovor do No, prdele. Radko, hodil jsem ti boty. No v pí... Pozaví to lůčko na máš středě. žolíček. tak nic. Full iron, No má luk. co? Jo, dík. Hej, tady je týpek s geplem. To je tak iba projectily. No v pí... Miličku, No, jdeme do Radko něho, má že? gepl, víš o tom? Nemá. Počkej, já jsem si vyhodil Měl. svoje pierko. On má fire resistance, akorát partikly. Ne, měl gepl, když jsem já na něj šel. A teď Měl prostě... No, tak mu skončil. Tak Hej, pojďte pojďme na ně, pojďme na ně. Ne, pojď prvního na Radka. Já si musím jít po jumpera. Hej, oni tam jsou 3. A to nedáme. Dáme. Počkej, jsme full dia. A ty máš ACčko. Jasně. A ty máš triple. Nemám. A ty máš Ne, oni míšku. mají healery, zdrhej. Jo, Milí... Aha, no, tak dík Milíčku. Ne, dobrý, já jsem za tebou. Umreš? Jo. Koda. Ne, neumřel. Já jsem je hitl, takže oni tě nedoženou. Aké hustě. Oni mají luk, tak zdrhej. Bez... Au. Hej, ovcaku, já Pojďte na mid, pojďte na mid. Ovcak, bez. Mám to, Milíčku. Dýža. Jeden dolů. Pojď. Oni jdou na mě traja. Akorát mě štve, že jsi měl 30 levelů. LOL.
Oni jsou tu. To by aj mňa sral, ne? Jeden je down, pojď. Tak čau. Aha, oni mají luky. Ten, hej, nemáte deptu, ale Poďte rýchlo budú troška ACčko, Radko. Aha. Dobrý cheater, miličku. Já jsem si rozbil meč. Radko. Ježiš! Ryb stolík. Ryb, žolík, stolík. Jdeme na bose. Jo, však jdu. Tak oni To je ma ten zabili náš. ty plučka. Že... Ty furt umíráš, Radko. Hej, zabijem Dracula a je zadu zabitý kokos. Poďte Mám pre rýchlo teba tam, veci. poďte rýchlo tam. Mám Kublučka. pre teba veci. No, svedčko. Pán Kublučka, vrajím Já jsem ho hitu. Já nezdrhnu. se na to vyjednám. Tak ho hituj. Nejde mi mik. Nejde mi mik. Ide ti big ty. Mik. Nech mi ho, milíčku. Tak jak to mám potom bugnuté. Lebo si rád A věc? prostě. Dáš? Hej, dáš ty boty. Teda. Ty si mi dal toho veľa, ty To jsou kokos. protection. Jo. Ach jo, takhle mohl jsi mi nechat aspoň expa. Tak pojď na druhého bose. Tak poď sem, ty koko. Není. Cože? Tak bude. Ty. Tam je dřevo. Ďakujem. Hej, modrý, modrý. Jo, pojď ho zabít. Ještě tu máš toto. To je ten, co měl tady geply, třeba má jeden u sebe. Hej, mě ho nejde hito. Aha, Zdrhej, milíčku. Milíčku, pojď, ten boss se spadl. to je full diáč. Jo, nechoď do nich, milíčku. A kde je ten druhý Tady, boss? vrať se zpátky, jak k redům, pojď. Přes mít, k redům, tam měl být, myslím, boss. Jo, jo, je tam. Víš, Jirko. Já jsem jenom klikal, porfané, jsem trefil. Jo, kámo, a jak se tam dostanu já? To už není moje starost. Dick. Kajde. Já zničím blok a on se nezničí. Hou. Dobrá tvoja logika, milíčku, počúvaj. Nezničím log a on sa nezničí. Milíčku, chceš XP? Ne, já chci věc. Ty máš Tak. jednu věc. Ty jsi měl 2. Hitni ho. Dobrý výžer. Ne, ty mi ho nahitneš, milíčku. No, tak jo. Hop. Hápkou som ešte zdrhal. A než mi to vyžreš. Milíčku. Tu tak Já helpuju. Milíček tak cheatruje, ne? Čo ty máš razerku alebo čo? Nemá, mám hlavně. Ne, A4 tak. Ale tu věc mi dej. Na, ti to Hej, hodí. dej mi ten chestplate. Lol. To je projectile, jo. A ty máš protection, ty, že? Mhm. Jo. Jdem k ním. Oni nebudou mít špatné věci. Teda dobré. No, dívaj. Budeš ho to spankovat, já si jdu enchantovat. Nie, to si robíš. 3,5. Lol, on tě zabil? Žolík, a ty to za myšku, žolíku. Ja mám sítek. To mám klaves. To čo má proste Filip. Alias Sesky. Oh. Já jsem ho netrefil, fakt. Hlavně se za chvilku zničíme, či nemáte někdo irony? Hej, máte niekto veci? To je ten triple, víš? Očáku. Není. Tam robíš lopoku. Kredok. Miličku, pojď to ničit. Aj to si ty, milíčku, máš veci, milíčku, aspoň pre mňa? No, nějaké jo, pojď. Miličku, pojď to ničit. ja ho zničím. Bočka zničí Jelka, my zničíme Nice, Bočku. poď. Poď. No. Hazu. Pozor, pozor, dobre, môžeš ísť, dobre. A meč. By the way, Radko je mutlej? Mhm, Mhm. rage je to tam Počkej, on niekde. ragenul, říkal, že mu nejde mikra. A teď mu fakt nejde. Nice, zabil som. Oni tam jsou dva teďka. Bacha, mi to teď pomoct. tam ovčáku. Teď ho zabij. Pojď mi to pomoct zničit, Miličku.
Pak musíme jít home, nebo nás to počká zničí. Já mám 33, asi A jsem Enchant tady no za. Protection 3. Jsme se báli. Necháš next? Počkajte. Sus. Díky. Já jsem zabil 3 bossy. Nice. Nemá někdo prosím irony? Nemá prosím někdo Fortune? Já prostě na 11 dia potřebuji. 11 dia. Kajte si už. Protection 2, jo. Protection 3, nice. A Protection 2. Hoši, nemá někdo ty irony? Si potřebuji opravit meč. Hej, kámo, nemám asi. Nebo mrknu se. Já se tady Jedině spojím. v Ender, že bych měl. Dobré, Hej jo, mám 8. už jsem si spojil. Ok, tak nic. Já mám furt Sharp 3 Fire 2. Já mám pro 4 kalhoty, chestplate, pro 3 helmu a boty mám unbreaking. Na koho jdem teď? Já jsem teď Protection celkem. Mlíčku, na koho asi půjdeme? Jde na nás full jak s Gaplem. Nie. Tak my ho zabijem po cestě, kde? U nás. Co nám toto robí a ty... Ej, ale kolik měli těch gaplů, jo. Pojď to zničit. Jak rádko, pomůžeme mu. Já mám F-tiru. Ok, jdem. Vlevo jde redko, jo. Ovcák, a kdy Máš bude folia? komentované video? Teďka ho točím. Aha, ovcák. A bude pekné? Asi podle toho, že tady seš ty a žolík. Hej, Aha! Já musím zdrhnout. já zapínám jitter klik. Já jsem se A on to to do heal. stromu. Guys? Já jsem trochu sípl, no. On si dal healera. Koľko mal? Ne. Koľko mal? Tedy. Miličku na, miličku. Fakt deska. On měl asi, dobrý meč. Asi to prohrajem, no. On byl full diáči. Proč? Jsou všichni full diáči. Nice, dobré. No co, já jdu Eh, vypnout. Nie. Oh, Žolíku, Počkej, dohiluj já se si na vezmu full. z Ender chesty věc. asi. Ja som mal full iba, že... Pojďte to dohrať. No však jo. Kdybych to už potřeboval dohrát. Čekaj, já jdu vypnout. Easy. A oni jsou full diači, jedou na nás. A mají A gepry? komu to vadí? Ne? Já jsem full iron a vypnu všechno. Auček, tam jsem. Orn z jedna mi padl. Sorry, do nich fakt nepůjdu, jo, do těch full diáčů. 1000 ping. Musíme Tak ale jim... u nich je nikdo, u nich nikdo. Hej, vím. Ovčakušek, ty máš protectiony nebo ne? No mám, ale nedám 3, oni mají healy. No já jsem iba full iron. 1 až 3. A mě Pojď, Tak berou si mi dejte pohádku. taky healy. Max, takže my sme všetci išli do nich a s healermi. Lol, já umřu, jo? Asi. Já jsem dead. Já potřebuji, aby si někdo vzal taky, heala no. a healoval mě. Já nemůžem teraz. Lebo ty máš healera, ne? Jo. Hej, ten Tomas má 5, ale on má healera. No. Já jsem u nich. Hej, ale oni nemám mají všichni komplet. 3 hápka mají. Hej, Neptuna, zabijte! Easy. Nice! Nasaďte si tyho věci a pojďte do nich. Jsou tam furt? Hej, hej, Jo, vezmi si. jeden má 4, jeden 9. Klasicky. Mají full. Má 8, Má- ten nezdrhne Je to- ten jeden. Jedno Radko, zabije. On se neportne, má 2. Dobré. Díky Máte za jeho heal. věci? Díky za Máš ní. jí. Nemám. Dejte mi Nemám, něco. nemám. Viděl jsem enchantla věci. Krumpač, prosím, krumpač jenom. Já jsem hodil tomu miličkovi. Já tu O, vyhážu protection věci. 4, protection 3. Já jsem ti hodil miličku, já mám to Hej, teraz sme, hej, troška sme to teraz dali, ne, chlapci? Jo, pohodka. Já No, jsem Krumpač, vám říkal, bys že mi to šikal. dáme. Pojďte, jdeme na ně. Že je vypnu klidně. Jsem to potahal, no hoši. Ovcák, postycho, já jsem to potahal. Hej, Ovčak bude prvý v kiloch. Viac potěhal. Ďalší full dia. To už je poslední. Hej, ty si vyhodil Sharp 4, viděl to? No a co? Ale bacha na to, jo, oni mají všichni 3 healery. A jdu na nás, kožený, pozor. A my na to full diáče se žolíkem. Ale aby to Přes- nezničili, víš. Pojďte jich doničiť už. To jde jen ten Neptun, no, on má healer. Ja som skapal. Nemá Sorry. jump Lol, double Neptun, kill. no, půjde nám na Double Nexus. kill. Pojď, Ovčak. Guys, Dajte tam vyjde nám na toho Nexus. Ovčaku. No ale Neptuna nemáme zase. Lopoku, můžeš ho když tak zabít? Oni už No, nemá nikdo, kde? nikto nemá věci. Žolíku, Hej, přijmi hej, to. Ale Přijmi bejska, to. bejci u nás. Radko, ty máš můj meč? Ty hajzl. Nevím, já jsem tam vyhodil ještě dačo lepší. Jako nechcete domů, někdo? No já bych som rád, oni ma nepustia. A my to Help zní, me! já to Tak zničím já jsem rychle. dead. Já mám 2 hápka. Jedno.
No, 0. Pohávka. No, zajděte někdo domů, ať nás nezničí. Nebo to musíme zničit my. Pojďte to ničit my. Hej, Radko, pojď. Já mám Radko, shit pojď, mečov, já čau. mám, Dobro, oni nás ničí. já mám F4. Já taky F4, 2 dokonce. Tak jde Oni ne- ničit. Máš, Za mnou jde koženák, když tak ho zabíte. Ja nemôžem. Kde si očaku, kde si? Rýchlo, poďte všetci. Rýchlo. tak já mám F4, já se toho nebojím použít. Rychle, to stihnem, pojďte G. to ničit. Jo, to stíháme, v pohodě. Ja som šiel na baseu. Ja to toto hľadám. Je down, už to nikto Nice, to je easy. Dobré, pohodka. Takže vyhrali jsme miniany, easy, Jej. easy. 1300 coinů, easy. Som tretí. No, já Já jsem pátý až. Ja som štvrtý. Ja som okil ako miliček. Craft killer, tyjo, toho jsem ani na té Hoši, miniany hoši, pojďte neviděl. vedle mě. Kde si? Tak. Radko, No. pojď sem vedle nás. Fú. No tak nic. Tak pojďte tady. Druhý pokus. Furt rovně. Miličku, děláš si srandu? Ne, vy ste tu? Jo. Děkujem za slednutí, doufám, že se vám video líbilo a zatím čus! Čus.